Strana 37, cvičení 4, přečteme si zadání. Vypočítejte obsahy narýsovaných obrazců. Tak tady vidím pět různých obrazců a ještě tady je zadání A. Strana čtverce ve čtvercové síti měří 1 cm. To znamená, tady to je 1 cm. Tak, když bych počítal obsah toho obrazce A, tak si to rozdělím Takhle na dvě části, na obdelník a trojuhelník, který vypočítám ten obsah z tohohle toho obdelníku. Na tom nic není, to jsme počítali v předešlých. B si rozdělím takhle, obdelník, trojuhelník z tohohle toho obdelníku, ale pozor, tady už to C. -čko to nejsem schopný rozdělit na dvě části a vypočítat. To musíme rozdělit na tři části, takže to by muselo být takhle. Tady na ten čtverec a potom tady ještě na dva trojuhelníky ze tří částí. To mě zajímá, to vypočítat. Takže to mám tady jeden obsah, tady druhý obsah a tady třetí obsah. Tak pojďme se do toho dát. Tak budu počítat to C. Tak S1 rovná se, je to je čtverec a my tady víme, že je 1 cm dlouhá strana toho čtverečku, takže 1, 2, 3, 4 cm krát 1, 2, 4 cm, ano, říkal jsem čtverec, ale pro jistotu jsem si to přepočítal. Takže obsah S1 rovná se 4 x 4, 16 Centimetrů čtverečných. Tak, abych vypočítal obsah S2, tak já potřebuju doplnit na tenhle ten čtverec, takže obsah toho čtverce rovná se 2x2, 2, čili 2 cm krát 2 cm. Obsah toho čtverce rovná se 4, Centimetry čtverečné, ale já chci obsah S2 toho trojuhelníku, a to je děleno dvěma. Úhlopříčka, víme. 4 cm čtverečné děleno dvěma, takže S2, obsah S2 rovná se 2 centimetry čtverečné. No a co teďka S3, aha, ale to je vlastně to samý. Takže to se bude taky rovnat 2 centimetry čtverečné, takže i S3 to takhle zapíšu, no a já potřebuju ten celkový obsah, to je 16 cm čtverečných plus jeden malý trojuhelníček 2 cm čtverečné plus ještě jeden stejný 2 cm čtverečné rovná se 20 cm čtverečných. Já se podívám na řešení. Jo, výborně, počítal jsem dobře. Tak co vy na to? Vyberte si něco lehčího A, B a nebo něco těžšího E, D. Zkuste, přerušte video, já vám za chvíli ukážu řešení. Tak co jste si vybrali? Pokud jste si vybrali Ačko, tak vaše řešení 16 cm čtverečných, tam jsem naznačil, jak by se to mělo dělit. Pokud B, Zase jsem vám to pomohl a výsledek 14 cm čtverečných. No a teďka ty obtížnější D. Takže tady se to rozdělovalo na tři části. Tady na ten dlouhý obdelník a na dva trojuhelníky, ale tady byste to museli dopočítat všechno. Takže obsah 10 cm čtverečných. U toho obrazce D. No a E. Zase na tři části, uvnitř obdélník a tady trojuhelníček a tady trojuhelníček. Výsledný obsah 11 cm čtverečních. Takže velice zajímavé cvičení, kdy jsme si ukázali, že někdy nestačí rozdělit na dvě části, ale někdy si musíme pomoci je rozdělením na více částí.